Nahoře, zodpovědně, zodpovědně. Nenech se vycukat, bacha na starty, jo? Výborně. Fajlová, matej, matej, matej! Pojď, pojď, koleno, koleno! Nový koleno, stojče, jo? Páže pod něj, páže pod něj, dostaň. Jdem ho, matej. Páže pod něj. Netaj se s tím zbytče. Nohy pod něj, Denisko! Nohy pod něj, Deniso! Výborně! Stabilizuj si pozici, stabilizuj si pozici! Pozice, pozice, drž si to! Ježíše, jak to půjde, zkusit přejít, jak to půjde! Drž si ho, to je ono, udržíš ho jak nic! Seduj nohy a překlop! Seduj nohy, výborně! Pozor na gard! Kalagard, opo, bacha Lagard. Udrej, udrej, straj. Pracuj si. Jsi, jste v pohodě. Pozor, ať se ti nepřetočí. Takhle. Koleno, koleno. Nežince, nežince, nepropadej, nepropadej. Drž to nahoře, nepropadej. Ohoj. Tak, lepší pozici máš. Výborně! Zvedej tu prvé na těch úderů! Stavej! Triangle, triangle! Hlavu tlačit k sobě, hlavu tlačit k sobě, tak! Drž to! Výborně! Chlapec má talent. Tak uvidíme ho právě také na turnaji MMA Sasazu, takže se na ně můžete přijet podívat.